Zvesti na mě tupě zírá po trezoru temná díra. Čau všichni, tady je Manejo a zdravím vás opět po neskutečně dlouhé době u videa, u kterého mluvím. Četl jsem si, jen tak jsem si prostě projížděl komentáře a zjistil jsem, že před jedním rokem mi někdo napsal, ať natočím Five Nights at Freddy 4. Říkal jsem, no před jedním rokem, no tak to asi nic. Ale asi 30 minut poté mi přibyl k videu komentář natoč plus Five Nights at Freddy 4. Tak to tady natáčím. Ještě jsem tuhletu hru nikdy nehrál, protože mě to nebavila mě trojka, tak jsem říkal, že 4 bude ještě horší. Jednička a dvojka byla v poho. A teď už to nebudu moc komentovat a jdem se pustit do hry. Noc první. Dobrý. Děje se něco? Tak jestli tady skončíme na posteli s medvídkem, tak to je celkem dobré. Už jsem se bál, že tu budeme muset něco dělat. No, Five Nights at Freddy's nereaguje, perfektní. A už tady jedem. Double tap here to run to the door. Touch here to turn back around or run back. A máme tu světýlko, jo, no, tak na té posteli jsme si se stejně skončili. Samozřejmě 12 AM, zatím se vůbec nic neděje, hra se mi neskutečně seká, vůbec nevím proč. A jako nevím, odkud to bude skákat, jestli se to bude spawnovat ve skříni. Můžem tady furt běhat tam a zpátky jak debilové, a jo, tady ještě něco, je tu něco vlevo. To jsou další dveře. Warning, listen carefully. If you hear breathing, hold the door shut. If you do not hear breathing, then use your flashlight. Že pokud něco slyšíme, tak ty dveře máme podržet. A nebo běžet zpátky. A schovat se tady pěkně pod postel. Jo, myslím, že tady to bude nejbezpečnější. Tady strávíme většina dnešní pohodlné noci od 12 AM až do 6 AM nebo PM, nevím. A, už něco slyšíme. Už zase ne. Nevím, proč se to tak seká. Tohle mi u žádných her nedělalo. Hlavně mám tady na tomhle tabletu celkem problémy s natáčením, kvůli už když zapnu prostě natáčecí program, tak se mi to začne přepínat a vypínat. Takže to musím zapínat znova tu hru. A jako jinak fakt nevím, co tu mám dělat. Ale se bojím, co tady na mě bude skákat. Nevím, jestli to jsou staré postavy. Nebo tu je skáče něco nového. Ale hlavně jsem si všiml, že proti ostatním se tady po té mapě pohybujem. Což je celkem úspěch. A když něco slyšíme, máme zavřít dveře, ale nevím si se které. Ale slyšel jsem štěkot čokla. Nic, stále nic. A myslím, že už něco na nás bude skákat. Tenhle ten robot a tohle to, co tam bylo na zemi. Já nevím jinak, jak to mám tady komentovat, tady se vůbec nic neděje, tu nemůžu nic dělat, akorát čeká, než to na mě něco skočí, pak pořádně zářvat, bo se zleknu a to je tak všechno. Kdyby to bylo aspoň třeba jako ostatní hororovky, že se to pohybují třeba po celé té budově nebo něco. Máme 3 AM, stále o ničem nevím. Kromě toho, že nám tady mluvil někdo z rádia a štěkal nám tu čokl. Co to? Jinak pište mi samozřejmě dále do komentářů, co bych mohl točit.
Nemůžu točit přes počítač, což je celkem škoda, protože počítač mi jede na dost málo a když jsem zkoušel natáčet na tom počítači, tak to jede ještě na míň ty hry. A jinak na tabletu celkem v pohodě, tím, že vlastně jakoby od Vánoc mám nový a měl jsem s tím ty problémy, takže hry mi jeli v poho, ale zase nefungovaly natáčecí programy. Mám už to o dost víc paměti, takže si můžu stahovat i větší hry. A něco tu dupe. Něco dupe, už se asi něco děje. Vá! Pryč! Pryč! Tak teď fakt nevím. Co to? Schovat. Dobrý. V klidu. Klidu. Něco slyším. Teď nevím, jestli tam mám jít, nebo mám zůstat tam, kde jsem byl. 5 AM, pojďte, to dáme poslední hodinu, už nebudu běhat tam k té posteli. Zpátky! Řekněte mi jinak, co mám tady dál v té hře dělat, protože já fakt nevím. Tam to na té posteli mě celkem dost štve. Nevím, jestli to tu na mě může skočit, nebo jestli tam mám počkat, co se s tím stane. Protože tím, že tady nemám jakoby kamery, akorát běhám tam a zpátky. Tak nevím vůbec, jestli jsem v nějaké větší části domu, nebo... A zas světlo. Zavřít, schovat, zůstat. Pojďte ještě do 6 AM to dáme, zavrzáme za tím dveřma. A? 6 AM! Vyhráli jsme první noc Five Nights at Freddy's 4. Mám staženou demo verzi, takže nevím, jestli je tady i druhá noc. To asi za chvíli zjistíme. Takže pište mi do komentáře, jestli mám natočit i druhou noc, nebo jestli mám natočit jinou hru. Fun with touchscreen. Ano. Napište mi do komentářů, jestli mám točit jinou hru, nebo jestli to mám dohrát tohleto. Teďka už to hrát nebudu. Jinak já se s vámi asi loučím a čau.